Slovensko má novou vládu, po čtvrté se premiérem stal Robert Fico. Jaká je povolební situace u našich sousedů, budeme se ptát. Naším hostem je politolog Marian Sekerák. Dobrý den a vítejte v souvislostech. Dobrý den, děkuji za pozvání. Překvapilo vás takové vítězství smeru a překvapilo vás, že je Robert Fico po čtvrté premiérem? Tak to, že směr nebo směr dominoval dlouhodobě v preferencích, bylo známo. Této straně se úspěšně podařilo mobilizovat nejenom své voličské jádro, stabilní zejména z řad seniorů, řekněme sociálně demokraticky orientovaných nebo socialisticky orientovaných, ale také voličstvo z řad možná radikální pravice nebo alternativní pravice, čehož důkazem je i například to, že se strana republika nedostala, byť těsně do parlamentu, a také nepříliš osilňující výsledek slovenské národní strany, která se sice do parlamentu dostala, ale jak se říká víceméně vlastně? i do vlády, ale víceméně jak se říká s odřenýma ušima. A co se týče toho, že Robert Fico je po čtvrté premiérem, tak můžeme říci, že ani toto není až tolik překvapující vzhledem ke kompozici politických sil v parlamentu, protože ta současná nová slovenská vládní koalice je, jak říkáme v politologii, ideologicky koherentní nebo spojitá a minimální vítěz na. Takže v podstatě e, to dává smysl ty strany, které ji sformovaly, jsou si do jisté míry v mnoha ohledech blízké, můžeme říct si blízké, zejména ve svém sociálním populismu a nacionálním konzervatismu. E, takže v to, z tohoto úhlu pohledu také bych neřekl, že je to nějaké překvapení. Já bych se ještě krátce zastavila u té povolební situace, protože exit Poly mluvili trošku jinak. Zdálo se, že Robert Fico nemá tak velký výsledek, takový úspěch, ba naopak. E, co se stalo? Ano, ty první momenty, řekněme první hodiny po uzavření volebních místností naznačovaly ty takzvané exit poly, že by tu první příčku mohlo obsadit progresivní Slovensko, což by zejména i z psychologického hlediska pro tuzo stranu bylo důležité. Ale realita byla nakonec jiná. Musíme si uvědomit, jak fungují ty exit poly, že chodí, chodí zaměstnanci nebo brigádníci těchto agentur a ptají se voličů a voliček, koho tedy volili. A na základě těchto odpovědí, samozřejmě to sociálně, demograficky, stratifikovanou i geografické a na základě těchto výpovědí pak rychle sestavují v podstatě ten, předběžné te, ty předběžné výsledky. Ovšem musíme počítat také s tím, co se tady zjevně projevilo, že ne všichni jsou upřímní ve svých odpovědích nebo všichni nejsou vlastně vůbec ochotní odpovědět, jak volili, což se mohlo stát a zřejmě se i stalo v případě voličů právě strany směr, směr sociální demokracie. To jsem se právě chtěla zeptat, když jsem nad tím přemýšlela, jestli, řekněme, se lidé stydí za tohle tu volbu, nebo jak si to vysvětlit? Je to jedna z možných interpretací, že se příliš nechlubili nebo přímo i styděli, protože tato strana dlouhodobě, zejména řekněme v mainstreamových médiích nebo v médiích, které dodržují novinářské standardy, není úplně populární a je vnímána spíše negativně i ze strany některých komentátorů. Tak možná v tomto klimatu, které bylo vytvořeno a trvá dlouhodobě na Slovensku, tak právě pod tíhou těchto okolností se tito lidé prostě rozhodli, že se nepříznají ke své volbě. Když se vrátíme do roku 2018, kdy bylo tady krátce po zavraždění Jana Kuciaka jeho snoubenky, tak se zdálo, že Robert Fico, Robert Kaliňák a jiná jména už nemají šanci se objevit ve slovenské politické kultuře. Jak je možné, že jsou zpět? Jak si to vysvětlujete? Uh, někteří tvrdí, že uh, slovenský volič jakoby zapomněl na to, co se stalo. Já Je to možné v téhle situaci? Já toho? úplně nesouzním s touto interpretací, uh, protože když se podíváme i na ty volební výsledky, opírajme se o fakta, uh, tak uh, když uh, vezmeme jednoduchý aritmetický součet výsledků strany hlas a, st a strany smer, to znamená druhé a první strany, nebo i opačně, uh -huh. uh, tak dostáváme výsledek, který uh, skoro až atakuje výsledky směru v dobách jeho největší slávy a síly. Takže v podstatě ten volič nějak neodešel nebo, nebo se nerozplynul, ale v podstatě se spíše rozdělil mezi tyto dva subjekty. Plus možná, jak už jsem říkal předtím, ten směr úspěšně mobilizoval a i nějaký nový typ elektorátu. A samozřejmě společně s tím, že tato strana uspěla, nebo tyto dvě sociálně-demokraticky se označující strany uspěly, tak se pochopitelně vrací i některá již známá a nepříliš, nepříliš pozitivní Jména. Tak můžu si to vykládat i tak, že ne všem slovenským voličům vadí, že v politice byly praktiky, na které právě Jan Kucek upozorňoval? Řekl bych, nejsem sociolog, ale řekl bych spíše, že nikoli, že jim vadí nějaké praktiky. Možná tyto praktiky v podstatě ani nevnímali, ani nevnímali a nepovažují za, za nějak relevantní pro své voličské rozhodování. Víme, že Robert Fico je dlouhodobě úspěšný, zejména svojí taktikou různých sociálních balíčků. Také strana hlas avizovala ve své volební kampani heslo silný stát, který se o lidi postará. A takže v podstatě tato kombinace těch sociálních jistot, zejména v dobách vysoké inflace a, a ekonomické stagnace, mohla být významným podnětem pro, pro, pro část elektorátu, proč volit právě tyto strany. A samozřejmě také to, že Robert Fico avizoval nebo, nebo spíše zdůrazňoval to, že ten jeho typ vládnutí bude jiný, protože už má zkušenosti a Slovensko si podle jeho slov nemohlo dovolit další experiment typu pan Matovič, který mnohé Lidi opravdu zklamal výkonem svých, svých kompetencí nebo vůbec tím tím, jak vládl. Je tady ta volba do jisté míry srozumitelná pro vás, ta volba na Slovensku. Chápete, proč mohli lidé volit právě tyhle strany a co očekávají? Pokud vycházíme z toho konceptu racionálního voliče, no. tak v tomto případě si lze i racionálně vyložit volbu těch jednotlivých subjektů nejenom těchto no. pochopitelně. Tak Slovensko má tady novou vládu, v této chvíli je v ní směr s Robertem Ficem, je tam tady hlas, je tam Slovenská národní strana. Co vy jako politolog očekáváte, Jaká tahle vláda bude, co může, jak bude fungovat, jak to bude stabilní? Je, to je samozřejmě uh, velmi široká otázka. Já bych s dovolením začal uh, tím koncem. Stabilita. Uh, lze očekávat, uh, zejména ve srovnání s těmi předchozími vládami, mám na mysli ty, které vedl pan Matovič, případně pak později po něm pak he, pan Heger, uh, že bude stabilnější. Vidě uh -huh. pravdou, že uh, pokud bude nějakým nestabilním partnerem nebo elementem v této koalici, tak to bude právě Slovenská národní strana, protože pan Danko je známý tím, použiju angličtinu, koalicismus jako jistý troublemaker. Už před několika lety, 2017, když byla předchozí vládní koalice, kterou vedl pan Fico, tak pan Danko tam vypověděl koaliční smlouvu a byla jistá koaliční krize, takže ani Robertovi Ficovi se nevyhýbají koaliční krize a byl to tedy už zmíněný pan Danko, který tehdy vyvolal, takže nelze vyloučit, že něco podobného, byť za jiných okolností, se může zopakovat. Takže toliko k té stabilitě. No a co se týká především asi zahraničního směřování, to bude velké téma, které logicky bude zajímat i nás, tak co je možné očekávat od současné vlády? Očekával bych přesně to, co Robert Fico avizoval již před volbama a již v době, když to, kdy točíme právě tento náš rozhovor, tak zaplavily titulky i zahraničních médií právě informace o tom, že Slovensko opravdu pozastavuje vojenskou pomoc vůči Ukrajině nebo směrem k Ukrajině, což je něco, co Robert Fico opravdu slíbil. Takže víceméně dodržuje slib, který dal svým voličům, avizoval to, mluvil o tom zcela otevřeně. Na druhou stranu ale řekl, že Slovensko nadále bude podporovat Ukrajinu humanitárně, kde jsou taky samozřejmě určité otazníky vzhledem k tomu, že teď nedávno vyplavali na povrch skutečnosti o tom, že ta i humanitární pomoc není úplně transparentně a spravedlivě rozdělována a že tam dochází i k zpronevěře právě na straně Ukrajiny. Ale to je samozřejmě jiná kapitola, jiná oblast, kterou bude muset řešit vůbec jako Evropská unie jako celek vzhledem k tomu, že tyto, tyto členské země koordinovaně se snaží po допомагати uh, Україні. No a je to tedy vzkaz, řekněme, jenom směrem k Ukrajině, ne, ne, směrem k voličům, že tedy plní své předvolební sliby, a nebo je to také vzkaz k velmocem typu Ruska a Číny, na čí straně Robert Fico stojí? No, rozhodně je to i vztah, nebo, ibo i vzkaz k velmocem a nejenom k velmocím, ale také k partnerům v rámci Evropské unie. Můžeme zmínit tu skutečnost, že jak směru, tak hlasu bylo pozastaveno členství ve straně evropských socialistů. Směr měl nebo má pozastaveno řádné členství, Hlas SD má pozastaveno afilované členství, protože ještě řádnými členy nebyly, což je také indikace, jak budou vnímat zahraniční partneři nejenom tyto strany, ale vůbec Slovensko jako takové. A nelze si nevšimnout a opomenout i ty výrazně výrazně pro, pro, putinovské, pro putinovské myšlenky nebo názory, které zazněly v době kampaně, zejména z, ze strany představitelů směru SD. Což samozřejmě naznačuje, že ta rétorika bude možná i částečně také vyhrocená a že Robert Fico nebude nějakým konsenzuálním partnerem, ale bude možná partnerem typu Viktora Orbána. Nakonec on sám to i řekl, že by rád vládl na Slovensku podobně jako Viktor Orbán, což je ale pro něj náročnější, protože nemá takovou většinu, jakou má Fidesz v Maďarsku. No v jaké situace je teď slovenská opozice? co může, jak vidíte, že bude v budoucnu fungovat. Tak když se podíváme na to parlamentní složení a zejména na tu opozici, vidíme, že je opravdu různorodá. Máme tam dvě liberálně orientované strany. Jedna, řekněme, spíše neoliberální, druhá sociálně liberální nebo středově liberální až progresivní. Mám na mysli pochopitelně stranu Soboda, Solidarita a pak progresivní Slovensko. Pak tam máme hnutí, které ještě donedávna se označovalo jako hnutí obyčejní lidé, už se přejmenovalo a nyní nese název Slovensko. A je to tedy politický subjekt vedený panem většinou bývalým premiérem a pak tam máme i křesťanskodemokratické hnutí, což je typická křesťanskodemokratická strana, která se po dvou obdobích mimo parlament opět vrátila. Čili je to velmi různorodá opozice, která možná v některých oblastech bude postupovat i společně, ale nemusíme si nemusíme si příliš jako představovat, že nebo, nebo měli bychom si uvědomit, že tam budou i témata, kde tak každá z těch z těch opozičních stran si si bude v podstatě jít nebo bude chtít jít svoji linku a, a bude vlastně se angažovat v těch oblastech, které jsou pro ní zajímavé pro její voličstvo. Víme, jak ostrá retorika vítězných stran byla vůči prezidence Zuzaně Čaputové. Myslíte si, že v téhle chvíli dokáže ona najít nějakou, řekněme, společnou notu s tou současnou vládou, nebo lze očekávat i tyhle ty třenice? Já bych tady zmínil jednu historickou reminiscenci a, tu, a to tu, že právě v době, kdy paní Čaputová odmítla jednu z tehdy ještě neformálních nominací nebo návrhů na člena vlády, byl to pan Huljak, kterého odmítla jakožto zvoleného poslance jmenovat za člena vlády a za ministra životního prostředí, tak tomu bylo skoro přesně na den 30 let, co něco podobného se stalo v případě tehdejšího prezidenta Michala Kováče a předsedy vlády, tehdejšího Vladimíra Mečiara, který mu navrhl Ivana Lexu za ministra privatizace, což Michal Kováč odmítl a tím vyplaval na povrch tehdy do té doby spíše latentní jejich konfliktní vztah, který se táhl i několik dalších let a velmi dobře víme, jak to pokračovalo dále i ta doba Mečiarismu na Slovensku. Takže je to taková zajímavá historická paralela a i vzhledem k tomu, k jakým verbálním útokům ano. se uchylovali představitelé zejména strany Směr, ale i kteří další, i z řad těch, kteří se dostali do parlamentu na kandidáce SNS, tak bych usuzoval, že ten vztah až do konce funkčního období paní prezidentky, což bude příští rok v červnu, tak bude konfliktní a bude poznamenán takovými možná třenicemi nebo, nebo i určitým politickým soupeřením nebo soubojem. Ale samozřejmě paní prezidentka již avizovala, že o další funkční období se již nehodlá ucházet a proto uvidíme, jak budou ty politické subjekty přicházet s nějakými jmény na potenciálního nástupce nebo nástupky. To je další velká téma. Co se může stát po odchodu Zuzany Čaputové? Jaké jsou možné scénáře? Kdo bude mít reálnou šanci usednout na její místo? tak scénář jednoznačný přijde nějaký nástupce nebo nástupkyně, který bude zvolen, doufejme a věříme, v řádných demokratických volbách. teď je předčasné ještě spekulovat nad jednotlivými jmény, protože ještě rozhodně nevyplaval na povrch celý seznam těch, těch jmén, nebo ne všichni potenciální kandidáti a kandidátky se rozhodli veřejnosti oznámit tento svůj, tento, toto své rozhodnutí, takže mnozí ještě vyčkávají. Jeden z mála, který tak již učinil je třeba pan Korčok, bývalý ministr zahraničí, bývalý zkušený diplomat, který se otevřeně přihlásil o to, že má zájem o tento úřad a bude sbírat podpisy občanů, ale řada dalších možných jmen ještě teď není úplně známa, takže spekulovat o tom, kdo by to mohl být, je předčasné. A vás osobně překvapilo nějak rozhodnutí Zuzany Čepotové už nepokračovat, stupovat do dalšího funkčního období? Řekl bych spíš z lidského hlediska, že ji plně chápu, protože útoky, který musela čelit z mnoha stran, nejenom ze strany bývalé opozice již vládní koalice, ale i ze strany třeba pana Matoviče a dalších politiků, kteří tehdy ještě působili ve vládě, byly rozhodně velmi nepříjemné a dokonce se ty útoky nejenom z řad politiků, ale i běžných občanů množili, včetně různých vyhrůžek, fyzicky, fyzická likvidace a podobně. A dokonce. I její dcery čelili kyberšikáně v online prostoru. A možná, že je tady i ten faktor, že paní prezentka musela nebo byla okolnostmi donucena navíc vstupovat do politiky, do té stranické politiky, než by si původně přála z titulu své funkce. A možná kombinace těchto faktorů, případně některé další, které si třeba nechává pro sebe, tak ji vedly k tomuto rozhodnutí, které, jak jsem řekl, z lidského hlediska chápu. Televizi no já se nemohu nezeptat, jaká byla rola církví v tom předvolebním utkání. Tak víme, že vlastně těsně před volbama i například konference biskupů Slovenska zveřejnila svoje stanovisko. Samozřejmě v něm uvážlivě neuvedla žádné doporučení, koho volit, ale uvedla tam některá témata, které z jejich pohledu, z pohledu slovenských biskupů, byly a i nadále jsou stěžejní pro tu veřejnou debatu i politickou debatu a v podstatě samozřejmě ponechali na osobním rozhodnutí a svědomí každého člověka, aby se podle nich v souladu s politickými pozicemi jednotlivých politických subjektů vůči těmto tématům rozhodli podle svého svědomí a nejlepšího vědomí. Takže toto byla taková očekávaná role nebo očekávaný vstup třeba katolického episkopátu. Co udělá současná volba na Slovensku a také v Polsku s V4? Tak samozřejmě faktem, že volby, které proběhly v Polsku, jsou i z hlediska unijního o něco důležitější a o dost důležitější, bych řekl, než ty slovenské, bydě pravdou, že celý ten prostor V4, který, který tady máme a jako V4 nadále funguje, tak je vnímán velmi intenzivně, velmi citlivě. Polsko má pochopitelně větší jak ekonomickou, tak i vojenskou sílu a tím i vyjednávací sílu. A tam na rozdíl od Slovenska dochází, respektive možná podobně jako na Slovensku, paradoxně dochází k radikální změně no. kurzu, byť v opačném smyslu, než je tomu na Slovensku. Což samozřejmě klade otazníky ohledně budoucnosti tohoto formátu. I pozice České republiky bude zásadní, jak se bude formovat. Zatím ty projevy českých politiků, čelních představitelů, jak vlády, tak pana prezidenta, jsou samozřejmě, jsou samozřejmě vstřícné a řekněme víceméně diplomatické i vůči výsledkům na Slovensku či v Polsku, ale víme, že ty vztahy se můžou dynamicky proměňovat. Uvidíme, jaké další okolnosti do toho vstoupí a samozřejmě nelze vyloučit i to vyhrocování vztahu, zejména směrem k Ruské federaci, protože jak pan Orbán v Maďarsku, tak pan Fico na Slovensku, jak už jsme si řekli, se netají svou náchylností nebo příchylností k Putinovu režimu a k tomu, jakým způsobem se snaží Ruská federace v podstatě zasahovat do vnitřních záležitostí Evropské unie. Dá se tedy očekávat, že řekněme nejbližším partnerem ve V4 pro nás bude teď Polsko? Uh, ukáže to čas, řekl bych, a možná i osobní vztahy jednotlivých lídrů, protože V4 není jenom formálním formátem vzájemné kooperace na mnoha úrovních, včetně té politické, ale je i prostorem pro nějaké neformální jednání, kde i ty vzájemné vztahy jednotlivých představitelů, jak předsedů vlád, tak samozřejmě Hlav Stáv, a tu sehrávají svoji stěžení roli. Když se podíváme na Maďarsko, na Polsko, na Slovensko, dá se říct, že tyto postkomunistické země prochází, řekněme, nějakou novou fází vývoje, že se v nich děje něco nového a může to čekat za dva roky i nás? Nevím, jestli bych to nazval novou fází vývoje. Možná ten vývoj je přirozený a očekávatelný, že v důsledku toho, že jsme ztratili se zřetele nějaký velký příběh nebo velký cíl, který by byl před námi, podobně jak byl, jak byl cílem například vstup do Evropské unie, který se zrealizoval v roce 2004. V případě Slovenska například i přijetí eura, které už je v podstatě dávno realitou na Slovensku, tak ty společnosti neměly nějaký společný Společný cíl, nebo neschodli se na nějakém konsenzuálním, konsenzuálním dobru, možná kterého by chtěli dosahovat společně. Plus jsou tady různé okolnosti typu už zmíněné ekonomické stagnace, geopolitické nestability, nejenom v Evropě, ale i ve světě obecně, a možná nějaká únava i z toho integračního procesu, který, který probíhal myslím, integračního procesu v rámci Evropské unie a těch dalších výzev, které nás čekají. A samozřejmě tady nesporný, nesporný vliv i propagandy, která, myslím, propagandy i ze strany například Ruské federace, která aktivně zasahuje prostřednictvím různých kanálů a forem do toho vnitřního dění v Evropské unii a snaží se zvrátit společenské mínění ve svůj prospěch, pochopitelně. Takže možná kombinace těchto faktorů vytváří právě to sociální milie, kterého jsme svět v těchto zemích a nejenom v zemích Vyšegrádské čtyřky, pochopitelně. Děkuji, že jste přišel. Díky za váš čas. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naším hostem v souvislostech byl politolog Marian Cekerák. Na viděnou příště.